Ahoj lidi, vítám vás u tutoriálu, jak stáhnout a nainstalovat Alien Isolation Free. Jo, to mám free, takže to je free. Takže to znamená, že to je zdarma. Jestli znáte film Alien, tak to je jako podle něho, teď si nejsem podle jakého dílu. Takže jakoby hrajete tam za, jak se to jmenuje, já už teď nevím, jak se jmenuje, Replayová, jestli to znáte, jak co hrajete za Replayovou, protože tam nějaký, myslím, že kámoši, který umřou. Tak jaký potřebujete mít k tomu počítač? 7 64-bitový nebo Windows 8 nebo 8.1, Intel Core Duo 2, jakoby Duo, 3,16 GHz, 4 ramky a 35 GB free na disku. Takže stáhnete, jen tak si uvidíte, abyste viděli, že to jde stahovat, protože při dvou to teda předtím na Dying Light a Mirror's Edge jsem vám to neviděl. Má to 8,9 GB, to u Dying Light vám jenom ještě řeknu dodatečně, protože to je tady to, že jo, to jsem tam neřekl, to fakt nevím, kolik to má, jenom má dáte download now. Teď vám budete čekat 10 vteřin, než se vám to stáhne a on se vám to začne stát. Já to bohužel zruším, protože právě, že jak jsem vám říkal i v tom u toho Dying Light tutoriálu, že furt čekám na ten počítač. Vidíte, začal se to stahovat. Takže takhle si to stáhnete, je to ISO, takže zase nainstalujete a potom, jestli vám bude, to jsem taky nainstaloval, jako jsem říkal u Dying Light, by tam měl být crack a to prostě vložíte do té dané složky. Tady bohužel jako u jedinýho není Game Installation Video, takže bohužel samozřejmě uděláme i let's play, takže čau.